Dobrý, mám 10 minut, prej. Dobrý, vítáme naše ctěné publikum zde v Majalisovém Šapito na Sokolském ostrově. Já nevím, jestli mě kolem jdoucí slyší. Třeba tamhle Martin rozkopal. Můžete sem zajít. Trošku bychom se rádi Čoloto, Hlasuj pro Českou, představili. Jakožto nejlepší gimpl v Budějcích. Ještě bude spoustu věcí. 4 minuty, cože? Last of music, as you see, I gotta go back to my baby once more.
My baby just wrote me a letter. My baby just wrote me a letter. A na závěr na ty dvě minuty jsem s Český vám dám jednu od Beatles. Nezapomeňte, prosím, tamhle už slečné výzvuky dobrovolnické mála svém tričku volit pro gymnáziu jménem Česká! Ještě jedno. Česká! Gymnázium Česká. Děkuji vám za pozornost.